Dobrý den, vítejte u našeho pořadu. Tak se sakra vymáčkni, vítejte u našich Toy News, televizní noviny, spíš hračkové noviny. Já jsem Plišák, Svampy, Krokodaj, Totodaj. A já jsem brat Huláček, mořská želva. Dnes si ukážeme nějaké lidi z tohoto města, ve kterém právě natáčíme. Právě jsme se sem přistěhovali, takže by to neměl být problém. Ona se furt takhle zasekává, takže se prosím tomu nedivte. Ahoj, já jsem paninka Voodoo. Vzala jsem z tohoto městečko, jupí, jdu vidět v kameře. Už natáčíme. Bomba, otáhněte ji, ochranka. Ne, a moje vlásky. No takže si vezmeme dalšího našeho městečka. Vezmeme si pana Veverku, Veveráše, Maxima, Šrenka, Ferdu, Mravence. Ahoj, to jsem já, jdu si zaspívat v televizních novinách. V televizních novinách jdu si zaspívat já. V televizních novinách, Prosím, řekněte nám něco o tomto městečku. Toto město je naprosto divné. Panek, kam jste spadnul? Já jsem tady. No, naše město je úplně normální. Možná proto jsem tam nějaká vražda, nějaký kriminální. Máme tady vězení dokonce. I psychiátr, no tak už půjdu. Co to je za krásný osvětlení? Já hořím. No, tak to byl jeden host náš. Takže náš pořad radši ukončíme, než nám ho totálně zkazej ty blbý občané. Takže nashledanou, nazdárek. Toto je konec Toy News novin.